Krásné nedělní odpoledne, vážení přátelé, a vítejte dneska na trochu netradiční kávě s Vojtěchem v bunkru, který se buduje, takže občas uslyšíte nějaké řezání, vrtání a tak dále, ale to k tomu prostě patří. Každopádně nejvíce práce tady kolem dokola, nemyslím té těžké fyzické, ale takové té, která je potřeba, estetické a tak dále, tak dělá moje žena, já jsem jí za to moc vděčný. Každopádně neděle, to je vždycky pro mě den, kdy se snažím skutečně odpočívat a dělat toho, co nejméně, protože za celý ten týden toho mám až nad hlavu, ale také se to někdy nedaří, takže dnešní dopoledne a část odpoledne jsem strávil tím, že jsem dělal portfolia pro vás, co jste se mnou už komunikovali telefonicky, probíhá to přes videohovory a udělal jsem to právě pro čtvrtý odboj a lidi tady s velkou slevou, protože normální moje taxa je úplně někde jinde, takže logicky mám úplně plný narvaný týden a když potom dostávám zprávy, jestli bych nechtěl více točit, tak já bych moc rád točil více, ale bohužel to prostě není možné, protože už na to prostě nemám kapacitu a považuji za velmi důležité, aby ty finance jste co nejdříve měli takzvaně v suchu a nemuseli jsme se bát. Ono totiž jedna z věcí, která teď probíhá, tak my jsme vlastně ve 40-denním půstu, který teda já vůbec nedodržuji, ale mám spoustu přátel, kteří jsou křesťansky založení a od popeleční středy, která byla tento rok 22. února, tak vlastně končí masopust a nebo začíná masopust a nastává těch 40 dní právě půstu. Doufám, že to říkám správně, protože říkám, nejsem žádný zběhlý křesťan a jsem takový bezvěrec v podstatě, i když věřím na to, že něco vyššího existuje a že je potřeba konat více dobra než zla. Bohužel se to v poslední době moc nedaří té společnosti a měli bychom se nad tím také zamyslet, jak se k sobě často chováme a jak to samozřejmě má potom dopady na tu společnost jako takovou. Každopádně jsem taky rád, že ještě mluvím, protože jak člověk pořád povídá, tak jsem takový už opravdu jako hodně umluvený a mám toho někdy fakt plný kecky, ale to prostě tak k životu patří. Člověk jako, když chce něco dělat, něco mít, něco dokázat, tak to jinak nejde. Nejde to prostě bez toho, aby tomu dal to nasazení plné. Každopádně já se moc těším na týden, protože nejenom, že samozřejmě určitě udělám nějaké volání s vajíčkem a budou zprávy a tak dále, ale hlavně se budu opět setkávat s vámi a budeme si povídat o různých problémech a budeme dávat dohromady to, co tady napáchali ty nezodpovědné vlády a v tomto případě vláda Petra Fialy, která se neustále vymlouvá na to, že ten problém je jinde, že za ten problém může někdo jiný a že jsou to vnější vlivy neovlivnitelné, jako je konflikt na Ukrajině. To je sice hezké, je to částečně i pravda, ale také si za to můžeme sami, protože my jsme si zvykli na to přenášet tu odpovědnost naší a to jak v té finanční stránce, tak v čemkoliv jiném na někoho jiného, jakože někdo jiný nás spasí, někdo jiný nám pomůže a bude za nás řešit ty problémy. Takhle to, přátelé, bohužel není a nebude. A samozřejmě to, co se teď děje na té finanční stránce, tak je něco, co nepamatujeme, je to neuvěřitelné a má to zdrcující dopad na společnost jako takovou, protože když ta společnost není zdravá, nemá ty finance v pořádku, tak samozřejmě potom na to nabíhají a přidružují se a nabalují se ty různé jevy, které to ovlivňují. A ovlivňují každodenní život náš. Takže já to nechci působit jako nějaký otec fura, to v žádném případě, ale když mi někdo tady napíše, co o tom jako máte co povídat a podobně, tak já to říkám z titulu toho, že jsem člověk, který svůj vlastní život, svoje vlastní finance má naprosto pod kontrolou a díky tomu
si můžu dovolit dávat rady jiným lidem, protože jsem si prošel těmi pády, vzestupy a tak dále, protože člověk není pořád jenom nahoře. Takhle to prostě nefunguje a bohužel politici si zvykli a začali tvrdit lidem a vnukli tu představu, že ta konjunktura, to, že se daří, bude na pořád, nebude prostě. Já jsem brousil do historie a díval jsem se, protože se často zmiňuje, že za první republiky to všechno bylo v pořádku a byly ty rozpočty skvělé a ty politici byli úžasní a zodpovědní a tak dále, tak jsem se díval na to, jakým způsobem právě hlavně po roce 1929, po té velké krizi, tak jak tomu ti lidé přistupovali. Jo. A oni skutečně, ty daně byly velmi nízké a třeba Rašína stálo jeho křeslo ministerské to, že zavedl 1% DPH, tak si to vemte, jak je to absurdní, když se dneska člověk podívá, jaké nesmyslné DPH platíme a co všechno musíme platit, tak jak je ta míra úplně absurdní, jo, a kam jsme se posunuli. Ono to je totiž dáno z Rakouska-Uherska, kdy my jsme za Rakouska-Uherska někteří neplatili daně vůbec a obecně země koruny české byly známy tím, že platili nejméně daní, nechtěli platit daně do rakouského mocnářství. To byl takový náš jako odpor. Jo? A tak si vždycky říkám, že se to vlastně jako nezměnilo a že to je pořád stejné a že lidé nemají tu chuť platit. Když jsou ty daně nízké, tak je samozřejmě ta vůle platit daleko vyšší. Proto já jsem absolutním zastáncem těch nízkých daní a chci, aby ty daně byly co nejnižší a je tam potom vůle platit. To je na jedné straně. Na té druhé straně, té výdajové stránky, ale chci, aby ti politici byli zodpovědní, aby skutečně nám předkládali ty účty, aby to mělo nějaký smysl. Aby když ty daně platíme, tak abychom viděli, že je za to dělaná infrastruktura. Že máme za to lepší školství a tak dále. A to se neděje. A neděje se to právě z toho důvodu, že oni si z toho udělali skutečně norimberský trichtýř a v podstatě si myslí, že se ta příjmová stránka nedá vyčerpat a že to budou pořád z těch lidí brát a tak dále. A samozřejmě ti lidé se naprosto logicky tomu brání a tudíž tady dochází těm obrovským deficitům toho státního rozpočtu, protože ti politici neustále utrácejí za věci, které nemají přidanou hodnotu a ještě nám tvrdí, že na tom vlastně jako ohromně vyděláváme. Jo. Není tomu tak, opak je pravdou, my na tom ztrácíme a jestli tady někdo tvrdí, že my budeme vydělávat na tom, že se budou cpát peníze do země zaslíbené na východě, tak je to naprosto liché. Není to pravda, protože naopak vidíme, že i ty agentury světové říkají, že Ukrajina je těsně před krachem a platební neschopností. A to je to, čeho já se nejvíc bojím a vidím tu nezodpovědnost těch politiků, že tam cpou tyhle ty peníze, naše peníze, těžce vydělané peníze a pak se diví, že lidé nechtějí platit daně. Jo, tak to jenom, abychom si dali nějaké srovnání. Jo. To znamená, vemte si, že za první republiky se ty rozpočty jako také fixovaly úplně stejně, jako je to teďkon, ale na druhé straně byly velmi nízké daně, velmi nízká daňová zátěž a každá ta daň se velmi těžce prosazovala a byly s tím velké, velké problémy a Rašín s tím měl obrovské, obrovské potíže. Takže to jenom takhle, abychom si řekli takhle pár vět tady k tomu. Proto znovu říkám, že je opravdu potřeba, aby lidé nevěřili v politiky, aby nevěřili v to, co se děje a pokud si zvolí toho politika, tak aby ho kontrolovali a chtěli po něm tu zpětnou vazbu. No, protože tady se to stalo tak, že my to jako odevzdáme u těch uren a myslíme si, že se to 4 roky nějak zpytlíkuje. Bohužel dospěli jsme do té fáze, do které jsme se dostali. Já jsem řekl jasně, že moje úloha je katalyzátoru, to znamená, já chci lidi spojovat, chci, abychom udělali občanskou společnost takovou, která začne napravovat tyhle ty věci, je to běh na dlouhou trať, není to věc, která se dá udělat za pár let nebo jedním volebním obdobím v žádném případě, je to opravdu běh na dlouhou trať, je to double maraton v podstatě a bude to velmi komplikované, protože samozřejmě musíme přijmout sami tu odpovědnost za to, že takhle už to dál
nejde. To znamená, dívejte se, co se děje ve Francii, teď příští týden budou stávkovat v Německu, teď se tady lože s těmi palivy, není to pravda, je to pouze výjimka pro syntetická paliva, takže je konec těch spalovacích motorů. To, jak Unie dává ty zákony tou salámovou metodou a potom čeká, jestli to Německo schválí nebo neschválí, už začíná být jako úplně absurdní a směšný, ale bohužel v tom pokračují dál a my jim to dovolíme, přátelé, to je jediné, takže my si musíme sami zamést před vlastním prahem a začít ty věci veřejné brát do svých rukou a vymoct si to, že ta odpovědnost těch politiků prostě musí být větší, ale musí tomu být vůle. Bohužel ještě pořád spousta lidí žije v blahé nevědomosti, tak ti se mají nejlépe, ale ono to bohužel přijde. Takže přátelé, takhle jenom velmi, velmi v kostce jsem se s váma chtěl vidět, chtěl jsem vás všechny pozdravit. Moc vám všem děkuji za zprávy, za e-maily, za podporu. Dám sem opět telefonní číslo příští týden, tam jsou ještě nějaká volná místa na poradenství a budu se na vás na všechny moc těšit. Mějte se krásně, přátelé.